jestliže ten Luky dá přihrávku do toho feedy, tak hráč na protější straně zvedá jednu z barev. Jestliže to bude dostávat někdo ze žlutých, tak má za úkol kontrolovat prostor a hlásit danou barvu. Jestliže je tam žlutá, žlutá, modrá, modrá. Můžeš mi to klidně feedy klidně vrátit, když tu teda Luky, můžeš hrát zpátky do něj. Hodně jsme tam řešili zase postavení těch krajních. Jestliže mi nejde přihrát, klidně dají do toho Kuliho, Fidžas, ale zase, ať já nemám postavení, abych ho zakrýval, buď jdu úplně dolů, Kuli jde nahoru, nebo já jdu nahoru a Kuli jde dolů. Rozumíme? Kapím? Protože jestliže bránící získají, hraje se ve prostředku raz, dva, proti třem, raz, dva, tři, dva na tři. Takže mám za úkol udělat dvě přihrávky. Zvládnete všichni mají potom. Kapem, je tam interval 50 vteřinek, potom vás vyměníme. Jo? Jsme připraveni? Hej. Hlásit, hlásit ještě, jo? On zvedal. Měle, furt postavení. Dobře, letní, odskoč. Dobře, Gadi, hezky z jedničky. Piťo, rychleji vybírej. Dobře, dobře, soupí. Furt postavení, ať vidíš. Vidíš míčem. Dobře, kontrola. Drž se ve hřišti. Ano, vraťte nahoru, teď je to vytočení nahoru, převzetí. Zastavme, vyměňme. Barevník útočí na Johnnyho a oranžová klíž. Chtěl bych, abyste víc přebírali míče nahoru. Necháme to tady. Líbilo se mi hoši, že jste nestratili balón, to je super, je byl i velká mapy s míčem, ale zkuste přebírat nahoru, když to jde. Když ne, zase záda, sklepne, odskočí. Jsme připraveni, hoši, tady začne s balónem, jo? Dobrá nabídka nová, schválím. Pojď, pojď, pojď. Dobře. Ano. Dobře, Víťo. A klid. Buďme ve hřišti, jo? Buďme ve hřišti. Dobře, Víťo, dobře, skvěle. Super, super. Dobře, Víťo. Hezky. Otočme klidně. Ano. Ale dobré. A odskoč. Už zase, kosoštverec. Máte úkol! Potom všichni. Žlutá měla úkol, jo? Žlutá, jakmile ztratí. Tady líbilo se mi, nevadilo mi, že stavte čel navíc. Jo, chtěl bych, aby tuta trojice přepnula. Vyměníme zase. Vyměníme, jo? Tři hráči, aby opravdu zapnuli, že ztratili balon, a šli to znovu získat. Zvládne Jirka, že tři hráči krajního. Hledejme chytku se zpěrec, ať nemáme dva na jedné straně. Kurci to s tou hledejte. Pusti krání, tady se mi líbilo, Pájo, už tady stál Kuli, když si to řeknete, běž nahoru, já jdu dolů. Jo, to do toho patří, normálně si to řekněte, to není dítka, to je organizace hry. Připravej, hry! Pojď, můžu. Dobře, hledej pěkně kolmou. Tak, dobře. Koso čtverec. Nahoru, dobře. Ještě než máme balon, hlašme. Modrá. Dobře, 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 Fidio. Už točme klidně. Dobře, nová, jde nahoru. Dobře, soupí. Odvaha převzetí nahoru, chválím. Dobrá. Hraj, Kuli. Nechoďme do risku, držme balon. Modrá. A dobře, Fidio, dobře, teď tam si. Oni musí zase k sobě, máme volný lajny. Jde za lajnu, za lajnu.
další, dobře, dobře. Majo, co? Vylečme, jo? Přebírejme nahoru, když to jde. Modrá. Hrej. Vítě, bráníš. Hej, rychle. Ať to bude vyskočený i tomu Lukimu. Dobře, to jsou čtverec. Natáhni to nahoru, zas Luky. To jsou čtverec. Pojď se hejbe. Tiskej. Dej si jednodušší, máš tam páju. To jsou čtverec. Nemusíš klíčkovat! Máš tam 6 spoluhráčů! Vybírej volního! Pohybu! Sleduje, kde je volno! To jsou čtverec, Fidio! Mám! No vás, tak, dobře, dobře! Nemusíte volit jedna jedna! Posouvej balon! Víďo, zakryj! Dobře, kuli, dobře, průnikovka! Dobře! Hop. Pojďme zase do volna hraj. Hop, hraj. Jo, do hřiště. Hop, tam lajni. Už dávej. Zastavme, pojďme do hromady.